Dobrý den, zdraví vás Lex a já. Dáme si zrovna příkaz kopej. A dneska se tedy... jasně, sem dáme palivo a kopej. A dneska bych se tedy mrknul na nějaký to moje zázemíčko, abych si ten reaktor konečně zapojil. Tady ještě, než to předtím v minulém díle dokopalo, tak jsem si tady vyčistil trošku tu podlahu a tak dále. Ještě to pak někdy půjdu pročistit. Suroviny jsem se už z té truhličky odnesl domů, takže tím nebudu zdržovat. Hurá! A dneska teda zkusím překopávat domeček, nebudu asi zatím dělat ještě žádný další questy. Protože pořád váznu na surovinách. Tentokrát zase už na zpracování těch surovin, takže bych to chtěl nějak přesunout k tomu reaktoru. Přemýšlel jsem zhruba, kam to zapojit. Přišel jsem na to, že vůbec nevím. Tohle si každopádně přesunu někam jinam. Já to zatím dám třeba sem. Jo, taky jsem je zaplnil, na to jsem zapomněl. Jabba barel. S koblem, takže já si udělám upgrade ještě na něj. To znamená Jabba upgrade 1, takže dřevo a plůtek nemám, tyčky u sebe samozřejmě také nemám, ale už jo. Takže 4 plůtky. A možná, že tam, jak se kraftí tenhle, taky z plotu a železa, tak já si to rovnou zvednu na ten další týr. Takže do rohu ploty, tady obyč dřevo. Proč já to dělám takhle, když to chci dělat takhle. Tak jednička, dvojka upgrade. Dále budeme potřebovat tohle, tohle mi teda přidá jeden slot, tohle 3, takže jeden se tím ubere, takže 3 mi to přidá, to znamená 6 pistonů a 3 Jabba barely. Jeden piston mám, Jabba barel už žádný, takže to by neměl být problém, akorát si musím vzít surový dřevo a vyspat se. Spi. Tak. A ještě budu potřebovat half slaby. To koukám, že taky nemám. No, já ty Jabba barely asi udělám teda 6x. Protože stejně by mi to zabíral ty halslaby místo, tak takhle aspoň sdělám. Zatím mi tam budou zabírat místo Jabba barely, kterých se pak zbavím na nějaký suroviny. Takže budu potřebovat tedy 3, jsem říkal, 3 si odložím. Pistny, já si tady jenom ukážu recept. Takže koblu máme hodně, dřeva máme taky hodně, redstone a železa taky, tak já si asi těch koblů udělám. Dejme tomu 32. Což znamená, že si ještě musím uvolnit nějaké dřevo. Dřevo. Tak, 32 dřeva. 32 železa. Toho mám hodně. A 32 redstoneu. Toho mám také hodně a máme 32 plus 1 piston. Tak a teď už se to jenom zkombinuje s těma Jabba barely. Dostanu 3 upgradey a jestli jsem se nespletl, tak to bude fajn. Takže shift, jeden upgrade, shift, druhý upgrade, máme tam 3 místa ze 3. Shift, jeden, druhý, třetí, paráda a vejde se nám tam 16 384 cobblestoneů. Tak, to už je veselější. Ty tyčky zase šoupnu sem na svý místo.
A konečně bych začal tady přesouvat teda tu moji poloautomatiku. Něco zapustím sem do zdi. Tady odsud asi vytáhnu kabel. Mrknu taky, jaký mám kabel. Energy conduit nejnižšího týru. Ender IO. O, tak tohle zatím ještě neudělám si ty nejnižší. Teď mi to opět odskočilo, takže konduktivní iron, jak se dělá teda ten? Glowstone, no tak to zatím ne, tohle mi bude zatím stačit, nebo je to bůh ví co, ale určitě lepší než nic. Takže konduktivní iron, mám takový pocit, že bych mohl mít, ale ten pocit je zdá se velmi špatný. Takže si musíme ukraftit. Opravdu ne, opravdu ne. OK. Není problém. A kraftí se to z redstone a z železa, což taky není problém. Problém bude s energií. Takže já bych to asi vyřešil prozatím takto a takto a takto. A co jsem to říkal? Redstone. Redstone. Takže já si sem přepíchnu. No jasně, já si sem přepíchnu tady ten. Kapacitor funguje, paráda. Nahoru si tedy dám prozatím, nebo třeba vedle alloy smeltírnu. Jo, tohle z ní vytáhnu, to teď nepotřebuju, ale chci tam dát tohle a tohle. A pečte se a škvařte se. Ano, stavební dozor se přišel podívat, pan Filuta to přišel zkontrolovat. Tohle si dám taky sem. Tak co, máme už pár základních bloků, jak to tady ubývá. Ubývá to docela rychle, tohle už je nabitý na maximum, paráda. Takže tři, ještě bych potřeboval alespoň tři, protože tohle bude asi málo. Zatím se podívám, jestli mám ty bindery. Hopla, máme, jo, něco jo, a taky už moc ne. Těch bude potřeba taky dost, takže ještě jednou erkem. Gravel, písek a clay. Písek se mi tady přetváří někde, jo, takže písku máme dost. Gravel už méně. A kleje, ne klej, kleje, zbylo mi něco. A mám tady ten clay blok, on by šel možná předrtit. No, když nedych měl energii, tak by šel možná i předrtit, co takhle. Jo, ono z něj padá i silikon, super. Tak máme tedy clay a jo, tady mám taky něco, tak super, takže my chceme vycraftit toto. 32, já stejně nebudu mít ten gravel, takže udělám takhle, co půjde. To si nechám přepíct zatím tady. A tohle si ještě vezmu. Paráda. Paráda. Dojdeme si tedy pro zbytek cenných surovin. Jetpack se mi zřejmě nenabije, ale alespoň částečně. Super Hoover si tedy vypnu, až přijdu natočím Rkem, dobrá. Tak teď mi napadá, když budu tady a zapnu Rko. Tak to na hover nereaguje, dobře. Tak jo. No, tady to můžu nechat přepálit zatím na sklo. Takže my chceme tohle a tohle. A tohle.
A máme 42 kabelů. Později by jich mohlo být ještě víc. Ale zatím nám to stačí. Taky mě honí mlsná, takže se trošku najím. A já si vytáhnu tedy energii z reaktoru někam. Někam asi sem. Vemu to takhle v podzemí. Že bych to vytáhl ze spora úplně. Možná, že i jo. Teď nevím, jestli to ze spora jde. Určitě jsem to už v několika dílech řešil. Takže já si tady půjčím, až tady někde mě to pustí ven. Aha. Třeba tady. Tohle si vykopnu, položím to zatím sem. A potřebuju tady tohle. A vyměnit to tedy za tohle. Jo, vypadá to, že jo. Minimálně graficky to vypadá, že by to jít mělo. Tak, reaktor zase funguje. 84%, paráda. Natáhneme kabel. Jo, spojil se, takže to jde. Já ho udělám tedy ještě asi o jedno hlouběji. Nemusím. Tady jsem něco vynechal. Jo, jeden blok. Takže takhle. Tady ho asi povedu už nahoru a zatím takhle nebudu ho kavrovat, nemám na to tu painting machine, takže bych to zatím viděl nějak takhle. Tady si dám dočasně jenom kobl. Hnusný. To už vypadá líp, tady vrátíme tu cihlu. A když si sem přesunu tohle. K tomu ještě i tohle a tohle. Tak by to mohlo něco dělat. A nedělá to nic. A japato. Už jo, tam byl nastavený nějaký zablokovaný výstup. Takže teď už to funguje. Tady nepotřebuju mi ten výstup. Tady zatím taky ne. Ono, když tam nenecháte takhle nic znázorněného, tohle znamená vstup dovnitř, tohle znamená výstup, tímhle se blokne obojí a když tam nenecháte nic, tak připojíte, a když připojíte k tomu kabel, k tomu nicu tady, tak se to změní na to, co potřebujete. Takže ono to je trošku inteligentní. Takže když to nepotřebujete nějak natvrdo nastavovat, tak je lepší tam nedávat vůbec nic a ono si to samo nějakým způsobem poradí. Tak kabely, já to roztáhnu asi sem ven. Tohle si pak ještě dokraftím za lepší, ale zatím mi to bude stačit. Asi jo, asi to nechám venku, protože tady ještě na to přijdou další zařízení. Bože, bych to zapustil do zdi, co bude hezčí, nevím. Alloy smeltírna, já si tady vykopnu i ty zbývající stroje. Tohle ten vat nebudu používat, ten slice and splice, nebo co to je, ten možná jo, ale zatím ho dám takhle sem. A ten vat taky, tady bude takový moje skladiště prozatímní. No.
Zase, když to zapustím do zdi, tak tady bude hromada místa, které já nevyužiju. Tak jo, takže to nechám položený venku. Takže začneme segmilem. Tam jsou nějaký zmatený ty vstupy, výstupy. Takže já to povypínám. Cajk, ne, ještě to není cajk, ještě mám tady. Takhle, teď je to cajk. Napojím to asi zezadu tedy. Zezadu. Asi i přímo z reaktoru, ať se nabíjí ta banka, ať mi ta energie jde, anebo ne, že bych to nechal řešit. Ne, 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 tady se budou nabíjet věci, tak to může jít rovnou z reaktoru, uvidíme, jak se to bude chovat. Tak jo. Takže napájený to máme. A vy jste kde? Jo, ona je tma, tamhle je pan Enderman. Venku zombík. Doufám, že tam bude i nějaký creeper. A Enderman by se mi šiknul na perličku, ale honit ho po stromech teda nebudu. Takže to zatím budu statečně ignorovat. Takže segmil. Tady udělám i nějakou asi zpracovatelnu. Tak já si sem dám ještě ten druhý segmil. Segmil, segmil. Eloy smrtírna, Stirling, já, kde mám ten druhý? Co jsem měl dva, ne? Ha. A nebo že by tady ten viník, no jo, hladová truhlička. Tak to je ono. Takže druhý segmil, opět přenastavit. Takže tady nic, ať je to pěkný. Ze spoda taky nic. Z tohohle se to bude tedy přeposílat, jo, to je on, do pícky. Takže tu si nastavíme, že tady bude vstup. V segmilu si tedy nastavím, že tady bude výstup. A tady si tedy půjčím nějakou tu stříbrnou nebo zlatou truhlu. Ideálně zlatou, já nemám dolinu. Buď to ji mám někde odloženou. Nebo jsem si tady neukraftil. A nebo jsem o ně už stihnu přijít. No to je jedno. To by neměl být problém, doufám. A fakt ji nemám, jo. No, fakt ne. Dobrá, teď nevím, to je truhlička a železo, anebo železo a dřevo. Dřevo jenom. Takže dolinou si přesuneme tady tu truhlu. Já ji dám takhle sem nahoru. Aha, tak to ne. Stirling generator ne, to opravdu by nefungovalo, ale Eloy smeltírna ano. Takže to je lepší, takže tohle si zase povypínám. Vstupy, výstupy, OK. Teď, když tam není nic nastaveno, tak by to tam mělo spát už automaticky. Nastavím tedy jenom výstup nahoru. Tak. Jo. To už je veselější. Takže jeden výstup. Takhle. Tady to mám na výstup, jasně, tak tuhle truhličku dám prozatím sem. Tuhle dám sem a udělám si železný upgrade. Železný upgrade ze dřeva na železo, takže taky velmi jednoduché. Já je udělám rovnou dvakrát.
Jednu upgradenu tady, jednu upgradenu tady. Tady ty truhly mají výhodu, že jdou dávat takhle vedle sebe krásně. Takže tady se mi předrcují ta orečka, z kterých padají ještě třeba ty pulverizované věci a tak dále. To znamená, že tady u toho segmilu si nastavím vstup ze zhora a výstup do boku. Paráda, takže bude uhlí, bude předrcené uhlí, bude sulfur. Zlato, redstone a ferou si tu nechávám bokem, protože ten pak využiju na získávání cinnabaru, redstone a zlato. A se cinnabarem pak budu pálit ferous, který mi bude dávat i shiny ingot. Tak tady se budou dávat teda klasická orečka, která se budou zpracovávat a přeposílat do pece. A tady mi budou vyskakovat tedy hotové ingoty. No, tady bych si tedy mohl dát indukční smeltírnu. Indukční smeltírnu s vypnutými veškerými vstupy. Jo, upgrade si to pamatuje, ty mi nevyskákaly, tady mi chybí upgrade, mohl bych ho tam dodat, aby to šetřilo energii, ale zatím asi nebude potřeba, jak jsme na tom. Poměrně dobře, tak já zkusím reaktor zapnout. A teoreticky, jo, výkon je vyšší než spotřeba, zatím ta spotřeba není velká. Teoreticky, já si radši vezmu prázdnou ruku, by to mělo fungovat. 80-20 rozmezí, že by se měl sám vypínat. Už je zase tma. Není, to se mi jenom zdálo. Takže uvidíme, chvilku to nechám běžet, jestli se schválně vypne. A já tady budu tedy zpracovávat zatím asi zlato a železo. Podívám se, jestli se nemýlím. Indukční smeltírna. Takže my chceme získat rich slag. Tak já se podívám takhle. Jo, takhle. Tak já potřebuju pulverizér ještě. OK. Pulverizér z tohohle modu. Thermal expansion. Tak magma crucible. To bych si mohl zapojit. No, já to asi zapojím tadyhle vedle. Takže já si tohle ještě půjčím. Tady si udělám ještě takhle místo, dám tam další kabely. Ano, velmi vtipné. Další kabely, sem zapnu tedy fluid transposer a magma crucible. Teď co je co? Hele, filu to. Bokem, jo. Indukční smelter, ne. Jo, napouštírna. Rozebírárna. Tekutírna, takže to takhle nechám. Napojený to je, energii to má. Tady si akorát tedy nastavím, že dolů bude výstup. Tady nastavím, že ze zhora bude vstup. Když budu potřebovat napouštět nějaké energy cely a tak dále. A co chci tedy vycraftit, je pulverizér. Kdybych uměl lépe psát, bylo by to veselější. Takže další machine frame, jo, to je docela jednoduchý. Takže cínový kolečko. Já ho udělám asi už za pomocí, nebo ne, ještě budu vzdělávat tady ty. Půjde to takhle. Půjde to takhle, takže cínový kolečko máme. A sklo a železo. Sklo a sklo. A samozřejmě zase, no ne, blbnu, tak ještě jedno kolečko uděláme. Tak a tohle chci, jo. Machine frame, OK. Copper gear. To by mělo už stačit z toho železa. A z kopru. Čtyři kolečka. Ne, udělám to takhle. Tohle je zlato a redstone, taky žádný problém.
Piston, ten by měl být a nějaký flint snad mám taky, jo, třeba tři. Takže se to pospojuje a dostaneme zařízení. Pistony, teď jsem si kraftil, jo, tady. Slepota mě stíhá, tak. Takže pulverizer dáme sem. Já si z něj vypnu vstupy, ten se naplní. Sem dám teda indukční smeltírnu, taky s vypnutými vstupy a tady tedy budu drtit jak redstone, tak zlato. A bude tady nějaká šance, že mi padne ten cinnabar. Jo, super. Takže drťte se. To znamená další ty uhličky. Asi zrovna, jak jsme na tom s tím zlatem. Tady ne, tady. Zase než se naučím. No, žádná sláva se zlatem, takže zatím udělám jenom železný. Kdybych náhodou to zlato potřeboval, tak ať ho mám po ruce. Takže obič truhlu nemám, dřevo mám. Já udělám asi rovnou dvě. Takže dvě železné truhličky, které dáme sem a sem. U zařízení nastavíme výstupy na oba dva sloty. Jo, funguje to, akorát je to nějaký zpomalený. Umí to vyplivovat? Musí to umět, když už tam něco bylo. A tak já tomu trochu pomůžu. Koukám, že tam ta šance na cinabar je docela vysoká. Tak, zlato. Jo, tady budu muset nastavit ještě, nebo to, zatím to bude ručo, protože to zlato chci přepalovat pak zpátky na kov. Takže vždycky, když si vzpomenu, tak to hodím do pece. Udělám další okruh a tak dále. Tak tady nastavíme prozatím nic, jenom si tam vyzkouším tedy, jestli se nepletu, cinnabar a ferous. Tady je šestkrát, některý už jsem vzdělal, to mě trošku mrzí, že jsem se na to nespomněl dřív. Získáme jak ferous, tak shiny ingot, je tam 100% šance, že vypadne shiny, takže paráda, takže za jeden cinnabar jeden shiny a to už nám otvírá šanci na lepší zítřky, neboli na Enderium, z kterého si chci udělat i nástroje, protože jak jsem zjistil, je to velmi užitečná slitina na nástroje. Tady budu dávat tedy železo. Jo, je to tak. Taky bych si mohl někde rozdrtit. Z písku padá, z písku padá. Z písku padá. Ne, z něj je jenom silikon. OK. No, tak už se tam rozdrť. Ale myslím tedy, že z koblu je písek a flint ne, tak flint bude asi z gravelu. OK, a z čeho je gravel? Gravel získáme, ale molekulár transformer, co to je? Advanced Solar Panel, něco novýho. Něco novýho, co zatím nechám být, ale vypadá to zajímavě. Něco jako Equivalent Exchange. Možná. Z koblu máme písek a vedlejší produkt je gravel. A nebo přes, ale dublování přes manu a tak dále. Se segmilu máme písek a gravel. Co bylo tohle? Jo, pulverizer. OK. A ze sludge taky. To mi připomíná, že bych si mohl udělat něco jako farmičku. A před drcením v grindstoneu získáme flint, anebo přemacerováním. Přepulverizováním.
A přes se k milováním, jo, takže je to tak. Takže tak, přátelé, to znamená, že drtit kobl, což už tady vesele probíhá, z toho, co mi vznikne ten gravel, ještě jenom 100% šance přes lacelator. OK, dobrý vědět. A nebo možná jednodušší bude drtit nedrek, když potřebuju vyloženě gravel. No, uvidíme. Zatím to nechám takhle, protože nedrreku za stolik nemám, ale zase noc. Takže tak. Pak někdy si vběhnu asi do nedru a trošku toho nedrreku tam pokopu. Zatím tedy pojedu bez toho flintu. Hold, tam bude menší šance. Tady máme nějaký základní suroviny, to stačí. Ferrous, toho je teď dost a bude ho ještě víc. Tady nám tedy se předrcuje zlato. Máme další cinnabar, tak koukám, větší šance je z toho redstoneu, zdá se. Tady je jenom jeden. Takže redstone budu kopat s lktačem. Tady máme tedy další ferrous a hurá a shiny ingot. Já si ho asi zatím šoupnu sem, ať to mám všechno na jednom místě. Písku bude taky dost, díky koblu. Tady někde se mi určitě seknul ten silikon. Takže i silikon nějaký bude, paráda. Tak jo, takže pro tento díl to bude opět všechno. Ještě jako obvykle se dojdu mrknout zavazadlo, ty tady zůstaň, dojdu se mrknout, nebo nedojdu. Ještě si vyčistím inventář. Pan Filuta nám tady zatancuje. No, moc místa tu není, tak já si to budu odkládat asi do nějaký jiný truhly, abych věděl, že tam mám věci, které potřebuju k životu. Takže já si udělám jednu iron čestku opět. A tu si položím třeba sem. A budu si tam tedy dávat věci, které momentálně nepotřebuju, ale které se mi možná v budoucnu hodí. Stirling, on by se mi mohl hodit třeba tamhle na dobití ty energy cely. Ještě se podívám, jak jsme na tom u trapky. Jak generátory generují. Mají-li z čeho, jo, něco jo. 6 perliček, super. Tak já tady ten generátor zatím ještě prdnu tady na tu energy celu, proč ne? A takhle vedle. A vrátím tam tedy ty bloky uhlí. Dobíjí se, dobíjí. Rybaří to rybaří. Hele, nametag. Nametag, pojmenujeme si pana Filutu, já nemám kovadlinu, tak zatím ne. Koukám, co všechno jde vyrybařit. Enchantovaný Lux Infinity, no paráda, tyjo. Punch, Power 3, Flame 1. Ale Infinity je důležitější, to znamená, že já tady ty luky, luk i šípy můžu momentálně dát dopryč. Jenom se podívám, jestli to umí. Jestli to umí. A tohle vyhodím. Střílet, když nemám žádný šíp. Zdá se, že jo, nechci si tady ty šípy někde bugovat do stropu. Jo, takže nemusím mít žádný šíp, funguje to, super. Takže zatím alespoň nějaký základní luk. A skočíme si teda podívat do toho Twilightu. Taky mi to připomíná, že jsem si mohl ten jetpack víc dobít, ale nebudu tady nic dělat, kromě toho, že se podívám na želvu, takže to zatím nevá. No, jídlem to je horší, zase začnu za chvilku umírat na hlad. Takže jak jsme na tom? Kopeto, kopeto a lapis, to se mi hodí, to bych si taky možná mohl dotáhnout ten krumpáček na laky na maximum.
Zlato se hodí, redstone to teda kope bez siltače, ferou se mi hodí určitě, zbytek to nechám. Opět se nakouknu jenom, jak na tom je ta želvička, kde zrovna je. Hoover máme. No, vždycky mi to chybí. Měl jsem dát asi menší range, možná, že od příště začnu s menším rangem. Tak jo, zase tady nechám dokopat. A nebo já ji možná stopnu. Kde je truhla? Tady. Zpět jsem si patro, už jsem se řekl, že se mi bagla truhla plná surovin. Tak jo, nechám to asi dokopat, příště zkusím dávat tedy menší dosah, ale to nebude tak megalomanská děura, bude to jenom mini megalomanská děura, tam se mi rozdývá další voda, což mi nevadí, ale alespoň se mi nebudou na zemi spawnovat potvory. Tak jo, takže mějte se pěkně a u dalších dílů zase naschledanou.